Děkuji, poprosím kolegyni. Pane Andřichová, hejte Tribune. Říkáte, že jste pro všechny cesty, jak teď do zdravotnictví dostat peníze, proč ČSSD na druhou stranu je pro omezení přímých poplatků ve zdravotnictví. Říká, že ty peníze jsou zásadní a jsou určitě významné a pracují s jejich výběrem, že si není problém. Určitě jsou významné, nicméně my řešíme situaci krizovou, která je teď. Ty poplatky teď fungují, to znamená to, že v našem programu je, že omezíme poplatky ve zdravotnictví, určitě není příčinou té situace, která tady je. My samozřejmě, a samozřejmě názory na to můžou být různé, ale naše priorita, priorita našich voličů je, že skutečně chceme omezit finanční bariéry toho systému a ty poplatky prostě za bariéru považujeme, zvláště v době, kdy se ekonomická situace v těch, řekněme, venkovských regionech velmi drasticky zhoršuje. A co se týče toho jednoho poplatku, toho hospitalizačního, tak sám ústavní soud řekl, že to opravdu byl asociální a že to dopadalo na pacienty, takže to omezovalo dostupnost péče. Nicméně na druhou stranu to budeme řešit legislativou až po volbách, pokud dostaneme důvěru občanů, a na druhou stranu tady garantujeme, že to nebude znamenat výpadek systému, že zmobilizujeme v rámci rozpočtu České republiky tyto finance a zdravotnictví je dáme. To znamená, pro financování zdravotnictví tam nebude žádná ztráta. Pokud tam bude výpadek z poplatků, tak z jiných zdrojů rozpočtových je doplníme.